50 años después de aquella vaselina en Belgrado, Antonín Panenka nos abre las puertas del Djoliček, estadio del Bohemians de Praga, para contar su historia frente a la portería donde ensayó el penalti que cambió el fútbol. Celkem jednoduchá odpověď, já myslím, všechno, co bylo podstatné, všechno, co bylo potřebné, no, tak samozřejmě jsou věci, které člověk se mu vybavují celý život, a u mě to jednodušší o to, že vlastně tam jsem se proslavil tou penaltou, a že vlastně zajímavé je to, že i po 50 letech vlastně se o tom mluví, že ta myšlenka neumřela, že to napodobují další a další hráči, takže samozřejmě mám dobrý paměti, jak to probíhalo celý ten sportovní den. Tak já jsem celkem, samozřejmě byla výhoda, že ten hráč to mnou nedal, že jsem měl výhodu vlastně, ale já jsem byl rozhodnutý už 2 měsíce před mistrovstvím Evropy, že pokud dojde na penaltový rozestřel, takže ji kopnu tím způsobem, takže já už jsem to věděl, nebo jsem byl na to připravený. Ale samozřejmě tím, že on nedal, tak o to větší, jako ta penalta dostala větší váhu, a to, že jsem to provedl tím takovým zvláštním způsobem, tak to ještě umocnilo celý ten pocit z toho, takže byla to pro mě víceméně, já jsem byl 100% přesvědčený, ne 100%, já jsem byl na 1000% přesvědčený, že to skončí gólem. Jako, jo. Takže já jsem na tu penaltu šel s naprostým klidem, naprosto uvolněný. Naopak ještě mi to trošku jako povznášelo, že prostě to kopnu tím způsobem, že to je vlastně něco jiného, co ty diváci do té doby v životě neviděli. Takže já jsem byl naprosto klidný a jsem prostě věděl jsem to, že takhle dopadne. No tak tam to bylo trošku složitější, hlavně z jeho strany, protože, jak jsem říkal, já jsem šel kopnout na tu nejjednodušší způsobem, aby byl gól. Jiný žádný úmysl v tom nebyl. A bohužel západní novináři napsali, že jsem ho tím kopem zesměšnil, že jsem z něj udělal uličníka, klauna, což nebyla absolutně žádná pravda, protože nemůže člověk někoho zesměšňovat ve finále mistrovství Evropy v takové situaci, že jo. Takže on byl reagoval hodně podrážděně. Jako musím říct, že 35 let se mnou nemluvil. Je to dlouhá doba teda, ale pak jsme se setkali a vlastně jsme si to jakoby řekli očí do očí, a myslím si, že od té doby už je to všechno v pořádku. Dali jsme si pivečko, zahrali jsme si golf a myslím, že už ten náš vztah je v pořádku, i když jako mě to nevadilo, jako já s tím problém neměl, ale on to měl těžší v tom, že on byl vlastně v té době asi nejlepší brankář světa a dostal takovouhle penaltu uličnickou, takže mu to moc příjemný nebylo. No. Tak je pravda, že o té penaltě v podstatě hodně mluví, protože když se někde objeví jméno Panenka, tak všichni mě spojují hned s tou penaltou. Takže samozřejmě jsem na ní pyšnej, a hrdý, protože svým způsobem ta penalta vstoupila do historie fotbalu. Je to určitá památka, ale zase na druhou stranu právě jsem trošku smutný v tom, že já jsem se vždycky snažil hrát pro diváky, udělat něco, co nečekají, co je baví, z čeho budou mít dobrý pocit, o čem si budou vyprávět, rozebírat u piva v hospodě. No a bohužel všechny ty věci, které jsem udělal jiný, nebo jsem si myslel, že jsem udělal jiný, tak tato penalta absolutně přehlušila. Takže z tohohle hlediska jsem trošku smutný, takový na vážkách. Na jednu stranu jsem hrdý, pyšný, na druhou stranu trošku mi ukápne slza, že ty lidi nevidí to ostatní, co jsem se snažil pro ně udělat. Ano, ono to nebyly 2 měsíce, to byly 2 roky. Já jsem po každém tréninku jsem tady zůstával s brankářem naším a soutěžili jsme v kopání penalt, trestňáků a tak dále. A aby to mělo trošku vážnost, aby to mělo trošku jako napětí, tak jsme hráli vždycky o něco, jsme soutěžili. Hráli jsme buď o pivo,
o čokolády, o peníze. No a protože on byl dobrý brankář a už mě poznal, jak kopu, tak začal ty soutěže vyhrávat, takže já jsem furt platil pořád, no a to se mi nelíbilo, jo. Tak jsem takhle, když jsem jednou usínal, tak jsem přemýšlel, co bych udělal pro to, abych byl úspěšný já. No a tam mi napadla ta myšlenka, že když to koupnu do prostředka, tak když ten brankář riskuje a skočí doleva nebo doprava, tak když dám takový lehký oblouček jenom, tak ten brankář nemůže ve vzduchu se nějak přeorientovat, obrátit a zachytit ten balon. Takže pokud dám prudkou ránu, tak tam je šance, že ten brankář nohou nebo rukou to může ještě zasáhnout. Ale proto je ten oblouček, aby to tam jenom jako doplachtilo, aby ten brankář se nestačil vrátit. Takže tam to vzniklo tím a začal jsem to teda používat, což bylo dobrý, že jsem ty souboje s tím brankářem Hruškou začal vyhrávat, ale co nebylo zase dobrý, tak to bylo, že jsem začal tlousnout, protože ty čokolády a piva se museli někde projevit. Mě zaujal jeden takový ještě jiný výrok k tomuto momentu, kdy nějaký francouzský spisovatel známý o té penaltě řekl, že, jak bych to dobře formuloval, on řekl, představte si, lidé, že je tady člověk, který dokázal vyjádřit myšlenku nohou. To mně připadá strašně zajímavé. No tak dějiny určitě ne, ale já si myslím, že dlouho jsme čekali na další nějaký úspěch po stříbrných medailích na mistrovství světa 1962. Takže trvalo to docela dlouhou dobu, když přišel nějaký úspěch. No tak myslím si, že dlouhou dobu zase budeme čekat na jiný úspěch. Takže trvalo to hrozně dlouho. Tak já doufám, že teď našim hráčům se podaří něco dřív, ale myslím si, že to je jeden z těch největších milníků v historii českého fotbalu. Jeden z největších úspěchů československého fotbalu v té době. Já jsem na tím neuvažoval, jako je pravda to, že kdybych tu penaltu takhle nedal, tak možná dneska bych byl soustružník v ČKD, to je jako industriální podnik ČKD, soustružník s 50 letou praxí. Jo. Ale je pravda to říkám trošku jako nadsázkou, ale je pravda to, že v té době, těsně po tom mistrovství Evropy, tady kolovaly takové různé věci, že dokonce se to přetřásalo na nějakým ústředním výboru komunistické strany, kde tam padl nějaký názor, že kdybych tu penaltu tímhle způsobem nedal, takže by to mohlo být brané jako znevážení politického systému, což tady představuje všechna legrace. Jo. Takže naštěstí teda to dopadlo dobře, ale pro mě byla hruza to, že někdo vůbec spojuje takovouhle věc prostě s nějakou politikou, nebo to prostě pro mě bylo úplně nepředstavitelné.